Tak jo, čau Diaz. No a dneska jsem zase v Robloxu, toho se nejspíš bude zase na ten Left channel, ale jsem tady teďka v Robloxu a chci ve Fisk, což je teďka hra, kterou strašně moc rád získat asi druhý nebo třetí nejlepší build, co tady je. Takže ale první, než půjdu, tak mám všechny peníze, teďka můžu utratit 30 na to, aby jsem si byl úplně jistý, že přežiju. Takže 15 000 stojí jedna věc, kterou budu kupovat, a 9. Ne, tohle nepotřebuji za 9, to je trošku zbytečný, já chci jenom kyslíkovou bombu na záda, no lepší. Takže první sem, pak se tady spawnu loď novou vánoční, která je dneska zadarmo a je docela naspídovaná. Teďka se musím takhle zajet dozadu, otočit se a najít bojku a pak už stačí jen najít ten blbost, kterou se teleportnu zpátky do té lokace. Takže teďka musím tudy. Do té doby ještě uvidím nějakou takovou horu a pak zatočit doleva, yes. Tady. A teďka to bude... Jo, tady je bojka. Takže... Sem. Zabřezdím, mě to trošku těší. Taký typek tady neumí svídět asi. 15 000 stojí Advanced Diving Gear. Stojí to za to aspoň. Hnedka si ho, jo, já nemusel otvírat inventář, hnedka si ho aktivnu. Tak, teďka jsem aspoň v bezpečí, že když si budu ten build, tak nechcípnu. A jo, mám vlastně všechny peníze, všechno co potřebuju na to, mám i dvě docela vzácné věci. To je Hexed, Enchant Relic a Abyssal. Já jsem tu Abyssal doslova vyrybasil, to je docela vzácný. A ještě Hexed. To mi padlo, jenom jsem jenom 5000. Většinou to někomu může trvat třeba sakra dlouho, já jsem měl strašný štěstí na tohle. Ale tohle není ten vodní vír, který potřebuju, ze kterého vychází papísek. Kdyby tak mohl být, no zkusím to vzít asi tímhle směrem, když nenajdu, tak to budu muset leavenout, což se mi moc nechce. Tady to vezmu asi už doleva. Tak to když tak zase objedu dokola. Ok, takže tady žádný není, nebo nevidím aspoň. Žádný nevidím ani tady. A tady jsem byl. Co? Tam byl nějaký oheň. Nic, zkusím to vzít tímhle směrem, ještě jednou, for a second choice. To vyberu. No, já jsem řidič. Mým nejlíp ovládat loď. Počkej, tak to už nevyberu. Jo, tak jsem rozhodně nevybral. Tak jo, teďka jediná možnost, co můžu udělat, je to leavenout. Protože tam žádná sakra nebyla. Načti se. Tak, načetlo se to. Skočíme zase sem. Tak, načte se mi to. Mám docela hlad. Jsem zase v téhle lokaci. Tak máme v inventáři, yes. Počkat, ne, tohle je něco jiného, a tak jako mohl bych to vyflexit tady. Stojí to 40 000. Tak, tyhle dvě věci potřebuju. Takhle. A jdeme zase hledat. Doufám, že to tentokrát už najdu. Potřebuju to docela, našel jsem si i tutoriál, s kterým můžu jednodušeji
se dostat určitě advanced. Tak, to si hned vypnu, ať nemusím to řešit pak. Tak, a zase to vezmeme do Zostlit Bay, tam se většinou spawnujou. Tak. A nic. Vezmu to zase směrem Forsaken. Nic. Dobře, nejsem na stejném serveru. To vezmu tímhle směrem. Měla by tady být spawnutá aspoň jeden whirlpool by tady měl být spawnutý, což je vodní vír. Měl by tady být a žádnej zatím nevidím, tak budu doufat, že tady je a nechci se odpovědět. Tady nejspíš byl, když tady týpek zastavil. Ne, on je jen postižený, on si myslí. Jo. Z toho divného whirlpoolu musí vycházet paprsek, aby to byl přesně ten správný. A zase? Že zase tady žádný nebude prostě. Ne. To se nemůže znova stát. Vypadá to, že může. Takže. Znova to stejný. Tak. A jdeme zase čekat. Obět si to celý. A doufám, že tam tentokrát už bude. Nějaký ten whirlpool záhadnej. Vypadni. To bylo jednoduchý. Tak, zase sem. Tak, dej mi to sem a zase jeden. Už mi to přestává bavit, tohle já nechci už jezdit tady hledat toto, tak jsem mohl spawnout, ne? Třeba teďka bys to mohl nějakou chvíli spawnout, chtěl bys s tím cestu, bys to mohl tady spawnout, ne? No, jasně, že jo. Začal lusknout cesty a hnedka se to spawnuje. Tak, jdem se utopit. Advanced diving gear. Tak a teďka se ještě. Takhle. A takhle. Tak. Teďka jsem připravený jenom vzdáhnout cestou. Ne do skály. Teda do stěny. Skočit teďka. Budu tak skočit dolů. Vydat se tímhle směrem. Tady tohle, když má když je splněný musíte mít splněný bestiář ve vertiku, abyste mohli do hloubek. Já už mám teda i v hloubkách splněný bestiář, ale ten je úplně k ničemu. Tady takovejhle jednoduchý parkour, tohle se nikdo nemůže pokazit. Jsem to sice pokazil já dvakrát třeba, ale to kvůli tomu jsem se nesoustředil. Tak skočím sem. Jak to spadne tamto, ale to už mě nemusí zajímat. Tak teďka půjdu využít tyhle dvě reliky, enchant. Trošku mě mrzí, že je tu vypotřebovat už, ale tak aspoň za to budu mít ten nejlepší drut. A zrovna teďka tady je ten event s Ancient Depth ještěrkou, serpentem. To, co jsem ukazoval, to modrý. Tu je, najít to a ukážu. Najdu to a ukážu tu normální variantu. Možná, že nemám.
Jo, tady tohle je normální varianta. Tak, ale od toho tady nejsem, aby jsem flexil. Jo, tamhle se to loví. To je nějak světlý nějak moc. Strašně moc svítí. No nic. Teďka musím najít už jenom vodopád, kterýho to naspu pak text a pak naspu ještě tohle. Takže teďka jsem tady, jo, musím tudy. Pod vodopádu. Tak, teďka jsem tady. Vezmu hext z eliku a položím ji sem. Čau týpečku. Abym Sanchez, bye. Nezajímáš mě. Tady je ta jedna a na druhé straně někde tam dole, teďka už nebudem, a tamhle. Jo, tamhle. Dám to sem. A teďka se mi otvírá tohle. Do toho skočím a poplavu dolů. Ještě uvidím cestu a konečně už se mi to zlepšil pohled. Teďka už budu jenom doufat, že najdu tu správnou cestu. Protože já nevím, jestli ten poklop bude fungovat úplně. Tak jo, musím tudy. Že jo, musím tudy. Jo, jiná cesta tady ani není. Takže musím tudy. Tam ne, tam ne. Trošku mě děsí, že už uběhla tahle ta část, ale tohle se bude trvat ještě díl. Když se budu topit, ne počkej vlastně, když se začnu topit, tak se utopím hnedka. To je trošku špatný. A tak budu doufat, že to stihnu, počkat, kam musím. Aha. Můžeš zavřít? Tak, dobře, teďka tudy, už jenom. Teďka musím. Hnedka za toho jsou stěnou. Sem. A už se držet jenom uleva, u levý strany, u levý stěny. Tak jo, jsem rád, že jsem si to koupil, protože s normálním basic bych jsem to nezvládl. A už zase nic nevidím. To je trošku na hovno. Ale už bych tam možná mohl být. Ne, tak ještě ne. Ale jo, už tam jsem. Že jo? Jo, už tam jsem. Ne, počkej. Já nevidím tak moc. Jo, jsem. Oh yes. Tak jo, Lot of the Depth. Jak seš dobře, Speed 65, Lux 130, Control 0,15, Resilience, Max KG kupujem. A teďka si ho jdu equipnout. Oh shit, můžu lovit tady? Vypadá to, že nemůžu, ale mám s sebou ducha, který loví za mě. Nebo loví se mnou. To je hustý. No nic, budu doufat, že to video není nějak dlouhý, editovat to nebudu, protože nechci. 14 minut? To je... Myslím si, že potlesk bych si zasloužil, že jsem stihl za 14 minut se dostat sem. Potlesk, prosím. No nic, tady by to bylo všechno. Jestli budu zase mít nějaký tyhle zajímavosti, nebo ne zajímavosti, prostě zase nějakou důležitou věc, tyhle které bych chtěl natočit a vydat, tak ji vydám sem.
na low effort, protože nechci se mi to úplně editovat, ale na hlavní dávat to nechci. Takže jo, tady by to bylo všechno, můžete dát like, odběr a jestli nemáte odběr na mým hlavní kanál, tak můžete dát i tam, na hudební taky můžete, ano, tam jsem taky, tak jo. Bude něco dalšího videa zatím. Čau.